Jistě to sami moc dobře znáte. Žijeme v uspěchané době. Kolikrát jste si už říkali, že byste rádi trávili více volného času se svou rodinou a dělali to, co vás opravdu baví? Pořád ale musíte myslet na běžné každodenní starosti a drobné práce. Život může být jednodušší. Když potřebuji pomoc, obrátím se na službu Agent Anděl. Je to jednoduché. Stačí napsat, co potřebuji, kolik peněz jsem ochotna zaplatit a je to. Pak si jen vyberu jednoho z agentů andělů, který má o práci zájem. Neexistuje věc, se kterou by vám agenti andělé nepomohli. Potřebujete nutně přinést nákup? Zavést něco kamarádovi? Pomoci s těžkými věcmi při stěhování? Vyvenčit psa, když odjíždíte na pár dnů pryč? Složit nábytek od švédských inženýrů? Spravit kapající kohoutek? Pomoci s kompletním jarním úklidem? Posekat trávu na zahradě? Nebo potřebujete rychle někoho na pomoc v kanceláři? Agenti andělé vám rádi pomohou. Každý agent anděl má svůj vlastní profil. A já si můžu ověřit, jak s jeho prací byli spokojeni ostatní. S každým andělem se mohu předem spojit a domluvit vše potřebné. Mé telefonní číslo ale zůstává skryto, pokud si nevyberu je sdílet. A pokud potřebuji někoho na složitější práce, jednoduše vyberu agenta anděla s potřebným certifikátem. Díky službě Agent Anděl můžu dělat věci, které jsem dřív nebyla schopna stihnout. Je to opravdu hodně, co agenti andělé zvládnou a s čím mi pomohou. Ale jsou jisté věci, které pro mě může dělat jen můj vlastní, osobní andílek.